října se v Česku otevírá pro veřejnost většina památek. Někde se ale rozhodli prodloužit sezónu, a to kvůli Máte Wi-Fi, co? Vlastně v celý sezóně zůstane otevřený zámek metro, dále to bude ještě příměstský zámek Zákupy. Návštěvníci se určitě mohou těšit na vánoční výzdobu, právě svatý jméno Zákup, ale i zámku Cukro. Návštěvníci čeští si pak mohou užít ještě tady na Cukrově také pohádkové prohlídky, a to už druhý víkend festivalu. Pokračuje i program věnovaný 400letému výročí rodu Harachů v Čechách, který zahrnuje od přednášek až po speciální prohlídky a potrvá až do konce roku. Uzavření památek využívají pracovníci k velkému příklad i také napojen na vodovodní řád, což bude velká novinka, kterou ale pocítí nejen pracovníci, ale i návštěvníci. Návštěvnická sezona byla letos velmi úspěšná, zapadlo návštěvnictví rekordů, takže radu památků vědět až po ukončení sezony. odpolední televizní noviny končí, na viděnou o 7:30. Dnes večer deníček moderního fotra na Nově. Tintinova dobrodružství na Nova Action. Zrazená láska na Nova Lady. A to je vražda Rapsala na Nova Nold. Akce. Vylezou akce všude, kam se podíváte. Nyní v akci v rámci 15,90. Dneska P-Krema XXL 90. A Praglato z mého litre pro členy Euromonis klubu 11,90. Pila. 4 hodinky, Adame. Jasný 6. Od čtvrtka týdnu najdete lososa obecného v ceně 30